Ty prachu. Je hukno, ty vole. Ty jo. Jestli na to tam, ty. No, já se na to dívám, ale... A ten už to navěraje, ten letěl má žádný šipko. Poletí sám první. Lafi, kolik tam bylo holubu? 4, 4,5. Tak. To je vřené, co? Tam je zůstal nějaký. No.